you probably know, I'm always searching for the tiniest details how to progress in my climbing. And there's one thing, I wasn't really sure if I wanted to reveal it, but now I will do it. Dobrý den, Adame. Dobrý den. Jste tu o 2 minuty dřív. No, nechtěl jsem přijít pozdě. Nevadí, pojďme. Dobře. Máme toho ještě hodně na práci. Ano, výborně. A teď se rozehřejeme od začátku, od... Opřete se do toho. Výborně, skvěle. No tak když Adam začal chodit na hodiny s panem profesorem, aby pracovali na správném křiku, tak samozřejmě se na ty hodiny potřeboval připravovat i doma. Tak ze začátku to bylo divný, hlavně kvůli sousedům, kteří se tak trošku vyptávali, co se u nás doma děje. Ale vysvětlili jsme jim to a já už jsem si zvykla, jestli křičí Hugo nebo křičí Adam, to už vyjde na stejno. S panem Ondrou teď pracujeme hlavně na zlepšení techniky práce s hlasem. Konkrétně se věnujeme tvorbě alikvótních tónů v oblasti hlubokých frekvencí. Níž, níž, níž. Ne, znovu zpět. Začneme zpět od A. Ne, už je moc. Ne, to nebylo ono. Věnujeme se i konkrétním krokům a situacím, kde společně rozebíráme tonalitu, dynamiku a načasování hlasového projevu. Častokrát to má zásadní vliv na úspěšnost daného kroku. Mně tady prostě ten hluboký tón nejde dát. No, ale to je zcela jasné už z postoje vašeho těla. Vy se tady stále dopouštíte stejné chyby. Vy jste příliš schrbený a nemáte možnost hlubokého nádechu do bránice a vytvoření alikvótních tónů, basových, které jsou důležité pro tento krok, ano? Podíváme se ještě jednou, prosím. Představ se nám, ty seš... Petr Klofáč. A seš... Trenér Adama Ondry. Trenér Adama Ondry. A vy teďka pracujete na křiku, je to tak? Ano. Bylo dokázáno, že pokud zařveš, tak si zvedneš svalovou sílu, pokud to uděláš během maximální svalové kontrakce. Takže zkrátka, když zařveš, tak na ten krátký okamžik jsi silnější. In climbing, it's really important to breathe and ideally to do the hardest moves while exhaling. In the hard sections, it's really easy to forget about breathing at all. And if you scream, just the sound of your voice makes it really easy for me to understand that yes, I'm exhaling while doing all the hardest moves. Ah!
planning and timing of the power screams is really important. In the lower sections, when the intensity is not too high, I don't scream at all, and I save my power screams for the real crux moves when I'm on the actual limit. Over the years, I found out that even though some moves are the total crux, it's not good to make a power scream like "ah!" But the moves that require a lot of body tension, it's better to do something like "ah!" Because a strong power scream would actually release the tension in my body. Fungujete staccato. Vy se potřebujete pohybovat v tom výkřiku legato, vázaně. Čili Všimli jsme si, že Adam nevyužívá veškerou potenciálu svého křiku. Vysokotény mu pomáhají při jeho flexibilitě, ale tam, kde je problém, je jeho výbušná síla a hluboký tón. Uvolněte se, uvolněte a znovu nádech a tón. Já jsem jako naprosto přesvědčená, že správný křik má obrovskou váhu v lezení. Tak já. Ivča, máš nějaký oblíbený křik Adamův? Ano, máme asi nejoblíbenější křik Vladuře duře, v cestě Ladura dura. To se vždycky tak s Hugikem zasmějem. V tomto případě se věnujeme přípravě sportovního výkonu ve formě skoku, kde je potřeba velká výbušnost. Koncentrujte se na ty hluboké tóny. Jedna věc je práce s hlasem v klidové pozici, hop, a druhá při výkonu. Heja, hopa. Výborně, to je ono, Adame. Vidíme ten dech. That was the secret that I wanted to share with you, and in the meantime we'll be working hard with Professor Janeček to make my power scream just perfect.